Ahoj, já jsem Petr Fridrich, oštěpař Dukly Praha a mám tu čest být patronem dnešního utkání. Dvakrát se mi povedlo dostat se na olympiádu do Londýna 2012 a do Rio 2016 a na mistrovství světa 2017 jsem dosáhl zatím svého největšího úspěchu, kde jsem měl bronzovou medaili za 88,32 metrů. Odmala se sice věnuju atletice, ale volejbal mě provází už mnoho let, protože moje sestra i švagr jsou aktivní hráči a trenéři, takže kdykoliv se vidíme, tak jdeme třeba fandit na nějaký zápas nebo slyšíme nějaké vyprávění, jak to teďka je ve volejbale Klatovi. Jsem rád, že dneska nehrajou Lvi proti Klatovům, protože bych měl dilema, komu fandit. Těším se dneska na zápas, na atmosféru, jaká v hale bude panovat, a fandím Lvům Praha.